Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 55, 76, 3, 23, 39, 53, 33, 10, 51, 16, 60, 17, 75, 15, 32, 5, 14, 25, 37 a číslo 80. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Sedm, osm, pět, devět, tři a pět. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.